dneska jsme si připravili dýňový cheesecake a ještě quiche, francouzský slaný koláč, dýňový. Taky ten taky nenabízíme běžně, to bylo speciálně pro tuto příležitost. Mají návštěvníci od vás nejraději? Nejvíc jim chutná dýňový krém s kokosovým mlékem. A můžu se zeptat, kolik máte tu zlatých medailí? 8. To už ani nevím. A pro dnešek jsme si jako specialitu vybrali nakládané dýně. A nakládané jsou kytičkama, takže kterých je vlastně aranžovací hmota vydlabené. Jedná se o jubilejní 10. výstavu dýní, kdy mohou návštěvníci vidět přes 700 dýní ve 40 druzích.